neziskovky. Posloucháte pořád neziskovky na rádiu Aplaus s Lenkou Roštokovou. Dneska si představíme spolek Metoděj a povídat si budu s Aničkou Žákovou a s Petrou Suchou. Dobrý večer, dámy. Dobrý večer. Tak spolek Metoděj pomáhá rodinám i pacientům se vzácným onemocněním. Co je vlastně v České republice vzácné onemocnění? Tak vzácné onemocnění jsou taková onemocnění, která postihují jen malý počet lidí ve srovnání s obecnou populací a přináší specifické problémy právě s ohledem na jejich vzácnost. A v Evropě je onemocnění považované za vzácné, pokud postihuje méně než jednu osobu na 2000, nebo také používáme 5 pacientů z 10 000. V České republice jste to řekli, jak je to ve světovém měřítku? Ve světě je zhruba 300 milionů vzácných onemocnění. V Evropě, v Evropské unii je to 30 milionů. A obecně se dá říct, že je to zhruba 5% populace. Kdo je vlastně vzácný pacient? Tak vzácný pacient je takový, který u něhož se projevilo, respektive bylo diagnostikováno vzácné onemocnění. A celkem jich je více než 6 tisíc až 8 tisíc vzácných onemocnění, tedy obrovské množství. Toto vzácné onemocnění většinou toho pacienta ohrožuje buď na životě, nebo ho v tom životě omezuje. Povězte mi, jak je to vlastně s člověkem, který má vzácnou nemoc, vlastně s podporou ze sociálního systému? Protože samozřejmě každá diagnóza je tabulkovaná. Když je to vzácná nemoc, tak ta podpora od státu nepřichází. Tam je velký problém. To je velký úskalí jak vzácných onemocnění, tak i dalších ultravzácných nebo nediagnostikovaných pacientů. A příspěvek na péči většinou pro tyto pacienty není, protože jsou právě mimo tabulkový. Pakliže ten pacient už má nějaký jako vážnější projevy, patří k tomu prostě nějaké věci, které jsou viditelné, tak má třeba větší šanci, ale otázka je, za jakou cenu si ten příspěvek na péči vybojuje a jak dlouho ho vlastně dokáže udržet. To je taky další věc. Ale jinak by se dalo říct, že opravdu vzácní pacienti z příspěvku na péči vypadávají dost často. Jak je to s invalidním důchodem? V podstatě je to úplně to samé. Pokud dneska už jako vlastně ta doba pokročila, takže i vzácní pacienti se k invalidnímu důchodu dostávají, ale myslím si, že bojují ještě více než v dětském věku. Neznamená to, že když mají příspěvek na péči v dětském věku, že automaticky mají i invalidní důchod, bohužel. Z čeho ty rodiny potom žijí, když se vlastně musí starat o nemocné dítě, na které nemůžou brát žádné příspěvky, ať už se jedná o příspěvek na péči? No, žijí velmi špatně, protože vlastně buď musí i za cenu velkého úskalí chodit do práce, pakliže jsou toho nějakým způsobem schopni, ale může je to velmi omezovat. A nebo jsou plně závislí na příbuzných na rodině. Pakliže takovou rodinu nemají, tak se musí snažit prostě hledat podporu jinde. Ať jsou to různé nadace nebo organizace, ale i to je dost složitý, protože pakliže se dostanou třeba z dětského věku, tam je malá pravděpodobnost, že vám někdo pomůže, protože většinou lidé více pomáhají tím dětským pacientům, u dospělého už je to složitější cesta. Děkuju. Zeptám se, jak vzniká nejčastěji vzácné onemocnění? Když tak můžu říct já, tam nejčastěji je to genetického původu a hlavně zhruba ze 70% se to projeví už v dětském věku. Díky tomu, že je už dneska novorozenecký screening, zhruba 20 základních metabolických onemocnění se vyšetřuje i hned po narození, tak spousta věcí se odhalí buď tím screeningem, anebo potom ty nemoci se projeví poměrně záhy. Tam to děťátko začne mít nějaké problémy a vylučovací metodou se postupně dojde k tomu, že se jedná o nějaké vzácné třeba metabolické onemocnění. Plus potom přichází na řadu ještě se genetická vyšetření a tak.
No ale dobře, ale to jsou těch 20 vzácných onemocnění, o kterých už se tak nějak trošku ví a dají se zjistit. Každopádně je tady spousta potom jiných vzácných onemocnění, která se zjistit nedají. To jsou takzvané nediagnostikované. To jsou takzvané nediagnostikovaní pacienti. To jsou pacienti, kteří mají nějaké zdravotní problémy a buď procházíte teprve tím procesem, zjišťujeme, hledáme diagnózu, ale tenhle ten proces může být klidně od 2, 5 do 18 let třeba. To může trvat strašně dlouho. Nikdo tu diagnózu nenajde nikdy. A nebo jsou to pacienti, kteří už mají známo, že mají nějaký genetický defekt, ale není zatím nikde jasné, co ten defekt dělá, nemá žádné jméno, prostě nemá název ta diagnóza. Takže jsou to pacienti s nějakým jasně definovaným syndromem, který vlastně zatím je bez jména. Vy jste říkali, že ty vzácná onemocnění se vlastně zjišťují poměrně v nízkém věku dítěte. Jaké jsou vlastně nejčastější příznaky? No, tak to se nedá tak jako úplně říct. Já bych spíš se zmínila o těch, kteří jsou mediálně známí. Například cystická fibróza, nemoc motýlých křídel, svalová spinální atrofie, ane Mukopolysacharidóza. polysacharidóza. To si Mukopolysacharidóza. dodáváme. Ale prostě to jsou tak jako hodně mediálně známí. Pak jsou taky známí metabolický onemocnění, byť ne tak často. A takhle asi bych to jako zmínila. Já bych ještě jenom řekla, že speciálně u těch metabolických onemocnění, tam za prvé, to je onemocnění, které je velmi komplexní. Takže to, že se projeví, tam většinou buď něco chybí, buď to metabolismu chybí nějaký enzym nebo něco, někde nějaká součástka toho metabolismu, nebo naopak přebývá. Jo? Nebo naopak se tam někde hromadí nějaká odpadní látka, třeba amoniak a tak, a to dělá problémy. A proto, protože většinou se tyhle ty problémy se demonstrují buď krátce po narození, nebo ve chvíli, kdy to miminko třeba poprvé onemocní, dochází tam, jo, má horečku, má běžnou virózu a spustí se tam kaskáda dějů, který prostě pak se to projeví metabolickým rozvratem. Ty metabolické onemocnění se projevují velmi, velmi bouřlivě, proto se na ně poměrně záhy přijde. A tam se ještě potom zase rozlišují onemocnění, kde něco chybí, co se dá doplnit, nebo zase nedá, anebo něco naopak přebývá a to se třeba dá řešit zase úpravou stravy, životosprávy a tak. Každopádně ty onemocnění jsou hrozně komplexní a hrozně složitý a ve většině případů teda bohužel nemají dobrou prognózu a jsou teda opravdu jako hodně omezující, a jako celoživotně. Děkuju. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Představujeme si spolek Metoděj a povídám si s Petrou Suchou a Aničkou Žákovou. Ziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplause. Dneska si povídáme o spolku Metoděj. A povídám si s Aničkou Žákovou a s Petrou Suchou. Dámy, proč se jmenujete zrovna Metoděj? Tak Metoděj je zkrátka mezi tolika dětma jediný. A jsme organizace, která se zaměřuje na nebo pomáhá pacientům s metabolickým, převážně s metabolickým vzácným onemocněním nebo jiným vzácným onemocněním. Máme i pár členů, kteří jsou vlastně ultravzácní až nediagnostikovaní, těch jsou zhruba asi 4. Jinak jsme malá organizace. No a proč vlastně jsme vznikli? No, je to naší hlavní náplní, je vlastně vzájemná spolupráce, podpora a pomoc tím rodičům, kteří se ocitnou v té Nezávidění hodní hodní situaci, situace. která znamená metabolické onemocnění. Potřebují vlastně tu podporu, to ujištění, že na to nejsou sami a to my poskytujeme. Předáváme si a sdílíme si zkušenosti, které jsou pro nás velmi důležité. Byť ty děti jsou vlastně všechny úplně jiný, ale i tak mají některé věci společné. A díky
zapojení do různých organizací a mnohaletým zkušenostem s touto problematikou jsme schopni pomoci nově diagnostikovaným pacientům a jejich rodinám zžít se a začít fungovat i v takto těžké chvíli, která je vlastně čeká a která podobná diagnoze způsobuje. A já bych ještě jako... Pojďme k té praktické části. Když se na vás obrátí rodina, která má čerstvě diagnostikováno, že její dítě má vzácnou nemoc, nebo ono není diagnostikováno, ale zjistí, že má nějakou vzácnou nemoc a neví si s tím rady, tak jak vy konkrétně jako spolek metoděj pomůžete? U nás většinou i kontaktuje třeba centrum provázení, na který jsme napojení. Buď pomůžeme tím, že se s touto rodinou spojíme e-mailem nebo telefonicky, anebo přímo dojdeme do nemocnice, protože jsme pražský i. A vlastně s tou maminkou si promluvíme, vysvětlíme jí nějaké možnosti, že by se mohla stát naším členem, že by vlastně byla v komunitě rodičů, který si procházeli podobnou situací, protože ne vždycky ta situace je stejná. A že bychom jí rádi pomohli vlastně to zvládat tak, aby si nemusela zjišťovat informace tou formou přes internet, bez třídění těch informací, aby se prostě nedostala do nějakých nervů, protože já jsem si to sama jako vlastně osobně prožila, když diagnostikovali moji dceru, protože moje dcera je jediná na světě, takže je ultra vzácná. A já, když jsem hledala prostě aspoň někoho, kdo má podobnou diagnózu nebo kdo má nějaký podobné zkušenosti, tak jsem právě narazila na metoděj. Pro mě to bylo jako vstoupit do druhé rodiny. Protože vlastně najednou zjistíte, že někdo řeší podobné situace jako vy a neřeší jenom takový ty běžný věci, jestli dítě prospívá, roste, přibývá na váze a takovýhle, protože tohleto já jsem opravdu neřešila, já jsem potřebovala řešit něco komplexnějšího a ten metoděj mi na ty odpovědi dal a hlavně mi je dal tak, abych já neměla nervy. A dali vám je tak, že se z vás stala předsedkyně? Nakonec spolku ano, metoděj. Spolku metoděj, protože jsem asi, jak jsem byla šťastná, že jsem vstoupila do metodě, tak jsem se snažila prostě tu svoji radost, kterou jsem měla, sdílet tak, že jsem chtěla pomáhat dál. Takže jsem se začala víc zajímat, zjišťovat si věci. Pohybovala jsem se najednou mezi jako čavem, kde jsem ještě získávala další a další informace. A vlastně se mi povedlo napojit na Ministerstvo zdravotnictví, kde jsme se jako pacientská organizace mohli zapojovat do činnosti. A pro mě to bylo hrozně pozitivní a chtěla jsem tím právě pomoct. No a bývalá předsedkyně, když se rozhodla, že teda už by to ráda předala, tak tu činnost nabídla mě. A já jsem prostě nedokázala říct ne, protože by to znamenalo vlastně konec našeho spolku a to bych nemohla tím pacientům udělat, protože by se ocitli prostě bez pomoci. Vy jste říkala, že vaše dcera je ultra vzácná, že je jediná na světě, co má za nemoc. V podstatě ona nemá popsaný fenotyp, ale je zatím psaná jako suspektní mitochondriální encefalomyopatie, což je, když to vysvětlím, nedostatečně okysličované tělo. Prostě je nedostatečně okysličovaná. Takže ona se nesmí přetěžovat, ale zároveň nesmí sedět ani na zadečku. Takže je to velmi, velmi těžké, protože dneska už jí je 8 let. A vysvětlit akčnímu dítěti, že se nemůže pohybovat jako jeho vrstevníci, je velmi složité. Nesmí se posadit? Ona se může posadit, ale jako nesmí se přetěžovat. Ona prostě musí mít střed takzvaný. Takže venku se pohybuje na vozíčku, v domácím prostředí jako ještě chodí, ale má prostě přidružený problémy, má bolesti nohou, bolesti rukou. Dneska už má PEC, takže má zavedenou sondu do žaludku a částečně teda krmená ústy a částečně, nebo hlavní část je prostě gastroenterální strava.
Ale jinak vypadá jako naprosto zdravý dítě. Já se omlouvám, že jsem takto soukromá, nebo že se ptám na soukromé intimní věci každopádně, ale přece jenom tohle je případ z praxe a posluchač si tak aspoň může udělat přesný obrázek o tom vlastně, co je vzácné onemocnění a co to obnáší mít doma pacienta se vzácným onemocněním. Jak se vám daří skloubit práci a zároveň péči o dceru? Je to náročný. Je to hodně náročný, protože vlastně ta práce pro spolek je spíš jako je to dobrovolná práce. Je to něco, co dělám ve svém volném čase, kdy nepeču o dceru. A i tak to vlastně zasahuje i do té péče, takže když dcera není ve škole, tak musím schánět hlídání. Takže ano, je to náročné. Ale zase ta práce nebo ta činnost mě tak baví a naplňuje, že prostě zatím jsem prostě ráda, že to můžu dělat a že to zvládám. Samozřejmě byla bych velmi ráda, kdyby se ta situace zlepšila v tom smyslu, že by třeba pacientské organizace nebyly jenom dobrovolná činnost, ale byly opravdu placený státem, protože často vlastně pacientská organizace ten stát nahrazuje. Děkuju. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Představujeme si spolek Metodie a povídám si s Aničkou Žákovou a s Petrou Suchou. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si povídáme o spolku Metoděj a mými hosty je Petra Sucha a Anička Žáková. Co všechno dalšího spolek Metoděj dělá, kromě toho, že teda primárně pomáháte pacientům se vzácným onemocněním, případně rodinám, kde mají pacienta se vzácným onemocněním? Tak kromě toho, že pomáháme si navzájem jako psychická podpora, tak ještě taky, pokud je potřeba, tak jsme schopni nějakým způsobem si pomoct i finančně, konkrétně, pokud je třeba opravdu konkrétnímu jedinci. A aby jsme ty prostředky měli, tak pořádáme různé akce. Já třeba jsem každý rok, než byl covid, tak jsem každý rok pořádala mikulářskou vesítku, kde se vydělávaly nějaké peníze, které posledně šly do spolku, eventuálně na nějaké konkrétní dítě a konkrétní pomoc třeba. Já nevím, počítač do školy nebo speciální koloběžka. A kromě toho ještě taky děláme víkendový pobyt pro rodiny s dětmi právě z našeho spolku, což je strašně cenná záležitost, protože pro mnoho členů je to vlastně jako jediná, vzhledem k tomu, že ty děti naše jsou tak strašně složitý na údržbu a péči, když to tak řeknu, že prakticky ta normální dovolenou je nereálný. Takže tohle je vlastně jedna z mála možností, jakým způsobem vlastně se někam dostat a ještě se dostat někam, kde máte vlastně, takže tak řeknu, spřízněné duše, kde můžete sdílet vlastně svoje problémy a tak ty děti se poznají navzájem. Takže to je jedna z věcí, která je hodně důležitá. Takže víkendové pobyty, různé bazárky, různé akce a kromě toho ještě teď ve spolupráci s Českou asociací vzácných onemocnění pracujeme na platformě ultravzácní a na diagnostikovaní, což je platforma, která právě by měla být ku pomoci těm, kteří jsou ultravzácní a nediagnostikovaní. To znamená těm nejvzácnějším nebo těm, kteří tu diagnozu ještě nemají. A protože problém těchto lidí, této úplné menšiny je ten, že vlastně, že jo, pokud máte nějaké onemocnění, bude vás třeba 5-10, tak se založí pacientská organizace a bude fungovat tak, jako fungujeme třeba my. Ale pokud jste jeden jediný, nebo vlastně nejste žádný, protože nemáte žádnou diagnózu, tak ty lidi hrozně vypadávají ze systému, nikam nepatří, nemají ani tohleto zázemí. Takže tato platforma vlastně je tady proto, aby mohla sdružovat ty lidi, kteří jsou ty nejvzácnější a přesně jim poskytovala to, co poskytujeme, to děje našim členům. To znamená podporu vzájemnou, pomoc, informace, spolupráci a tak. Tak mi napadá, nešlo by založit pacientskou organizaci z těch právě jednotlivců, těch ultravzácných, že by se udělala nějaká taková jako takový mix?
To by bylo hrozně složitý, protože vemte si, že ty rodiče často prochází opravdu situacemi, které nejsou vůbec lehký. Často to vysvětlování, že to dítě je opravdu ultra vzácný, nikdo vám to nevěří. Někdy i lékař se ocitá v situaci, kdy tomu rodiči vlastně říká, já nevím, co s tím, nebo já nevím, jak úplně vám mám pomoct. A takový rodiče v tuto chvíli nemají energii na to, aby právě vytvořili pacientskou organizaci. A už vůbec ne, aby se tomu věnovali, protože ta pacientská organizace by opravdu potřebovala čas, aby něčeho se domohli. A takže je mnohem jednodušší, když právě Čavo založilo tu platformu, protože nejenom, že k tomu mají úžasné podmínky, jak tím pacientům pomoct, ale vlastně Čavo má i helplinku, která je velmi důležitá pro tady ty pacienty, protože když třeba hledají nějaké informace, tak se můžou dozvědět o téhle helplince, tam si můžou zavolat. A koordinátorka je může buď propojit přímo s tou platformou, anebo je může propojit právě s pacientskou organizací, která to onemocnění třeba už nějak vzdáleně zná, anebo tam patří. A tohle to je úžasná věc. Jak vám posluchač může pomoci? Tak, buď se dá pomoci při nákupu přes internet, přes internetový portál Gift, kde vlastně při nákupu určitá částka, tam je združeno několik internetových obchodů a vlastně při nákupu jde určitá část té částky, jde organizaci, kterou vy si vyberete. Tak buď tam tudy, anebo přímo přes naše internetové stránky www.metodi.cz, tak přímo konkrétně se s námi spojit a potom se to dá řešit darovací smlouvou nebo prostě nějak takhle. Jako my budeme samozřejmě za jakoukoliv pomoc velice rádi. Je těžké ufinancovat takovýto spolek? Tak složitější to je. Samozřejmě hlavně tam jde o to, že my nikdy nevíme, na co nebo jaký potřeby toho dítěte budou. Když to tak vezmu, tak některé děti potřebují pouze třeba nějaké věci jako potraviny nebo nákup dražších potravin, dieta, která je poměrně komplikovaná. Pak jsou tam převazové materiály. Pak může být právě ten počítač do školy nebo prostě nějaká opravdu situace, která může vyústit v to, že ta rodina na to prostě nemá, protože třeba nepobírá ten příspěvek na péči, nemá jak si získat ty peníze, takže ta každá koruna je pro ně dobrá. Taky často si musíme uvědomit, že u nás ty děti nemají léčbu. Ve většině případů léčba neexistuje. Takže je pouze podpůrná a to jsou vitamíny, vitamínové doplňky, které nejsou ale hrazené pojišťovnou. To si všechno hradí rodiče. Co by se muselo v našem státním systému změnit, aby se těm rodinám, které mají dítě se vzácným onemocněním, žilo líp? No tak tam je základ úplně legislativa. Je tam velká nouze, musel by se změnit systém příspěvku na péči. Ten systém příspěvku na péči je dlouhodobě absolutně nedostačující pro spoustu pacientů, nejenom vzácných, ale i ostatních pacientů. Opravdu často vypadávají z toho systému, nebo jsou krácený, nebo je tam prostě opravdu velká zátěž pro tu rodinu. Taky si musíme uvědomit, že pakliže pobíráte příspěvek na péči a třeba je to maminka, která je samoživitelka, tak má ten příspěvek, ale nemá, ten příspěvek není jako příjem. Takže když se ocitne v opravdu tíživý finanční situaci a chce si vzít půjčku, tak na ní nikdy nedosáhne, protože příspěvek se nepočítá do příjmu. Ona nemá jak si pomoct. Nebo nedej bože, když je přezkum příspěvku na péči, tak ten přezkum příspěvku na péči trvá třeba v některých případech i rok, přestože by neměl. Pakliže je to samoživitelka, rok být bez příjmu, pakliže třeba jí nechtějí dát uznat ten příspěvek na péči, pokud samozřejmě po tu dobu, kdy se dělá to šetření, tak ještě třeba ten příspěvek na péči pobírá v nějaké částce, ale ta je třeba minimální. A ona by potřebovala navýšit, aby měla na další věci. Ale to prostě než rozhodnou, tak to je prostě na dlouhou dobu.
A z vlastní zkušenosti třeba i vím, jakože já, když jsem třeba bojovala u příspěvku na péči, tak nám se třeba stalo, zdravotní stav dcery se opravdu rapidně zhoršoval, takže vlastně potřebovali jsme, aby jsme docílili aspoň příspěvku na péči ve třetím stupni. A nejenom, že jsem opravdu musela velmi těžce bojovat, aby jsme prostě prokázali, dceru mi dokonce u komise zkoušeli, jestli opravdu umí nebo neumí věci. A když teda nakonec uznali, že teda ten příspěvek ve třetím stupni si zasloužíme, tak za odměnu, aby zpětně nemuseli vyplatit tak velkou částku, protože se to táhlo, tak to vlastně uznali od zavedení PEGu, což je jako sonda do žaludku. A to byla pouze 3 měsíce. Takže o tuhle tu dobu mi vlastně, jakoby od té doby mi navýšili ten příspěvek a to mi vyplatili. Tak toto někdy dělají. V některých případech je zajímavý, že třeba příspěvek na péči a posuzování v každém kraji je úplně diametrálně jiný. V jednom vám uznají něco jiného, v druhém zase něco jiného. Není tam prostě ten systém vůbec jednotný. Člověk se v tom nevyzná, nebo často se stává, že vlastně vám ani není doporučeno se odvolávat nebo vůbec bojovat o ten příspěvek na péči, protože to nemá smysl a ty rodiče to vzdají. Budeme si držet palce, aby se to v našem státě trošku zlepšilo. Budeme končit. Poslední má otázka, je něco, co byste chtěli, aby tady dneska večer zaznělo, protože nestihli jsme toho probrat spoustu, tak jestli máte něco na srdci. Tak asi mým přání je, aby všem pacientům, který to potřebují, se dostalo pomoci. Děkuju. Ten základ. Asi to samý, určitě. Dámy, děkuju, že jste přijali pozvání do našeho pořadu Neziskovky. Jste opravdové hrdinky. Držím vám palce, ať se vám daří v tom, co děláte. A ať se konečně stát také začne zajímat o lidi a pacienty se vzácným onemocněním. Děkujeme. Naschledanou. Naschledanou. Milí posluchači, pokud jste nestihli celý díl, tak v sobotu poběží repríza, a to od 20 hodin. No a samozřejmě do týdne se můžete těšit na záznam v archivu Rádia Aplaus. Teď už ale dobrou noc. Neziskovky.